Při fotografování postavy nebo obličeje s bleskem dochází často ke vzniku červených očí. To je způsobeno vyfotografováním silně osvětlené sítnice. Sítnice jako hodně prokrvený orgán se potom jeví na snímku jako takzvané červené oko. Efekt červeného oka vzniká při umístění blesku v minimální vzdálenosti blesku od osy objektivu. Pro ukázku jsem použil fotografii ze školního sportovního archivu. Úpravu provádíme v PixLR verze Express. Otevíráme postupně volby nastavení a potom červené oči. Všimneme si volby tolerance. Čím větší zvětšení snímku máme pro korekci, tím menší volíme toleranci. Toto je nutné si prakticky vyzkoušet. Pokud jsme spokojeni s výsledkem korekce, potvrdíme volbu Apply a obvyklým způsobem uložíme. Nyní provedeme korekci stejného snímku, ale v PixLR editoru. Spustíme PixLR editor a snímek otevřeme z počítače. V panelu Navigátor zvětšíme měřítko zobrazení a pohybem červeného rámečku vybereme oblast obličeje a očí. Z panelu nástroje vybereme červené oči a nastavíme toleranci. Pro volbu tolerance platí, čím větší zvětšení snímku máme pro korekci, tím menší volíme toleranci. Je nutné si rozsah tolerance vyzkoušet. Potom křížek kurzoru zaměříme na střed červeného oka. Výběr dalších obličejů s červenýma očima provádíme výběrem a posunem červeného rámečku v panelu Navigátor. Pokud při korekci nejsme spokojeni s velikostí upravené oblasti, pak z menu editace volíme krok zpět a tím poslední krok zrušíme. Po nastavení správné tolerance tento krok zopakujeme. Po ukončení korekcí uložíme snímek obvyklým způsobem a nastavujeme nejvyšší kvalitu. Barevnými korekcemi upravujeme barevné podání snímku. Je možné ho provádět jenom ve verzi editor. V PixLR otevřeme snímek z počítače. Všimněte si nyní barevné nevýraznosti snímku. Jako první úpravu si vyzkoušíme úpravu pomocí úrovní. Otevřeme menu seřízení a z něj volbu úrovně. Nyní se zobrazí histogram. Na vodorovné ose histogramu jsou tažítka. Černý bod označený nulou, bílý bod označený 255 a tažítko šedého bodu leží mezi nimi. Tažítko bílého i černého bodu se musí dotýkat okrajů histogramu. Všimněte si, že se začne měnit barevná nevýraznost snímku.
zkusíme pohybovat tažítkem šedého bodu. Sledujeme barevné změny na snímku. Pokud jsme s provedenými barevnými změnami spokojeni, uložíme snímek obvyklým způsobem. Nyní si vyzkoušíme úpravu barevného podání snímku automaticky pomocí úrovní. Otevřeme menu seřízení a z něj automatické úrovně. Otevřeme menu seřízení a z něj úrovně. Zobrazí se histogram, ve kterém jsou tažítka černého i bílého bodu tak, že se správně dotýkají okrajů. Zkusíme ještě vylepšit snímek pohybováním tažítkem šedého bodu. Pokud jsme spokojeni s barevným vzhledem, uložíme snímek obvyklým způsobem. V PixLR editoru můžeme použít pokročilejší úpravu barev, a to pomocí křivek. Pro ukázku použijeme stejný obrázek. Otevřeme menu seřízení a v něm volíme křivky. Zobrazí se panel křivek v defaultním nastavení pro RGB. Černý bod leží v levém dolním rohu a bílý bod leží v pravém horním rohu. Nyní ukážeme kurzorem na čáru a zkusíme ji prohnout. Vznikne tak křivka. Všimneme si, že při prohnutí křivky směrem dolů obrázek tmavne, při prohnutí směrem vzhůru naopak světlá. Plynulým deformováním křivky dostaneme daleko širší paletu možností s velmi jemným nastavením. Z barevně korigovaného obrázku nyní uděláme výřez a ten uložíme obvyklým způsobem. Z předchozích ukázek už známe, jak otevřeme seřízení a křivky. Nyní si ukážeme, co se bude dít při změnách předběžného nastavení. Dobře si všimněte, jak se bude měnit vzhled snímku. Každou křivku je samozřejmě možné ještě ručně myší upravit.